Ó, je to vzácná, silná, starodávna indiánská sekera. Ó, Apačové věřili, že ti, kdo jsou vybaveni touto zbraní, jsou nepřemožitelní v boji. Takže nás lidi, já jsem Extra, vítám vás do dalšího videa, opět tak vidíte u hry 7 Days to Die a teďka hnedka na začátek máme drop, neptejte se na pokolikátý jsem ten úvod udělal, ne popravdě na poprvý a hnedka máme další náboje, což je super, protože jak víte, tak tahle ta výprava probíhá naprosto bez střelných zbraní, což teda se nám může stát docela lehce usudným, jak už jsme zjistili, ale na druhou stranu, proč si neužít trošku srandy mezi těmi Blood Moony, že jo, jako kropit zombíky a nedat jim sem menší šanci nás překonat, hej, to už umíme, to jsme zjistili, ale na druhou stranu, proč to neskusit zase tak, aby tu šanci měli, ne? Aspoň na chviličku, oni si aspoň myslej, že jí mají. No dobře, no tak jsem si poškodil auto, jsem hlavně netlem. Skrylexák jeden. Ještě jednu pro jistotu. Tak, ideální. No, ještě to tady po mně skáče. Dobře, tak to si vezmu taky. No a v každém případě, když se mrkneme do auta, dámy a pánové, tak já jsem za kamerou nazbíral od toho předchozího domu s tím minibosem celkem, kde jsou ty kosti, přes 100, jo, 106 kostí. Pozabíjeli jsme tam všechny prasata na streamu, plus teda jsme pozbírali ještě, co se tak válelo jako okolo a máme 106 kostí, což je teda docela slušná zásoba lepidla, když se vezmete z každý kosti minimálně jedno. Takže to je docela hustý. No a když si vezmeme vlastně všechny ty náboje, tak koukejte na to, tyjo, máme toho jako už docela dost, jako vyrazili jsme s pěknou nulou nábojů, takže tohle je pěkná víc než nula. To nám stačí, x je větší než nula, ale dámy a pánové, další důležitá věc. Já jsem vyrazil trošku na jih, znáte to, jdete na sever a jdete na jih. No a krom toho, že jsem objevil třetího Joela, ale teďka vážně, obchodníku má být pět na mapě, a my už jsme obchodovali třetího, tam se určitě dneska skočíme podívat, tak jsem taky našel okraj mapy při hledání těch zajímavých lokací. Tam se určitě taky skočíme podívat, ale nekecal jsem, zbývá nám ještě strašně moc věcí na proskoumávání, ani tady to vlastně ještě nekončí. Takže je stále co dělat. Tato série, tak boží, dámy a pánové, pokud ní chcete pokračovat, no a vidět moje prostřílené auto, tak určitě zanechte palec nahoru a dejte si za cíl alespoň jednoho člověka sem přivést, protože to by byla hrozná škoda, kdyby nejméně sledovala série byla právě ta naše 7 Days to Die. Hej, ta hra je bezvadná, jako vážně. Proto to točím, je to superový. To už dávno je tahá zhlédnutí, ale ta hra je prostě, ježiš, já se těším na tu další alfu zase. Ale ještě nemáme tolik informací. V každém případě, označil jsem si na mapě tenhle ten dům, který chci s vámi určitě proskoumat, ale přemýšlím, proč jsem to udělal. Jakože, když se na to tak kouknete, tak ten dům vypadá úplně obyč. Ale jako vážně, úplně obyč. A já jsem myslel, že tady byl nějaký sklep, něco jako co mě zvalo dovnitř, něco zajímavého. Proč jsem tady sakra dal tu značku, nebyl to ten dům vedle? Jako veranda pěkná, jo, o tom žádný, žádný, anebo žádná, teď je to jedno, jaké pohlaví to má, ale já jsem stejně něco, víte vy co, já už vím, tak se stala malá chybka, králíček, to jsem vám chtěl ukázat na začátek, ne, dobře, já jsem s vámi chtěl totiž jet do domu vedlejšího, kde, pokud se nepletu, by měl být sklep plný materiálu, co se nám potom budou hodit na naši bázi, ale asi jsem zastavil nejspíš někde jinde, ale tak to se samozřejmě stává, že jo, proti tomu nic. I když ne, vlastně, já jsem chtěl tohleto proskoumat, mně se totiž jednak líbilo, že tenhle ten kemp je tak jako krásně na hranici biomu a druhak v kempu, jak víte, kromě min teda samozřejmě, tak bývají i nejrůznější zbraně, takže možná by byl dobrý nápad, no jasně, že tady někdo je, to tady projít. Ježišmarja, hlavně bacha v těch kempech na jednu věc, nebo takhle, bacha na co nejvíc věcí, ale jedna konkrétní už mě párkrát zabila. Ono, když se totiž snažíte otevřít dveře od stanu, respektive odhrnout tu plachtu, která vede dovnitř, tak občas narazíte na minu. Oni to normálně mají pojištěný, jak v psích vojácích, že když se to otevře, tak to prostě vybouchne. Jo, není to vůbec jednoduchý, no a naopak umřít je velice jednoduchý. No, musíte prostě dávat bacha. Dobrý, klid. Klid, hoši, klid, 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 jo, zase to nepřehánějte. Tak sexy nejsem, klid, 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 ale no tak. Dobře, já se vezmu sekeru, mě to nevadí, já vás rozpálím. Tak, jako pořádně sprostej film. Tak ještě jednu, dobrý. A tobě taky nadělíme. A že jsou Vánoce daleko. Ale Alzák je má furt, tak sekej, sekej. Dobrý. Fú, a další drop. Dneska nám to jde krásně. Možná bychom se měli teda ošetřit. A taky najít asi nějaký další bandáže. Ale jinak si myslím, že v pohodě. Kdo pak to sem kráčí? Smrt sama, osobně. Dobře, tak zaměříme. Ha, dobrý. A tady to samý. A, krásný. Panečku, já bych to mohl možná začít dělat olympijsky, když o tom tak přemýšlím. Koukejte, jak mi to jde. Dobrý. Tak, akorát ty šípy brzo dojdou.
takže možná nakonec stejně budem používat palné zbraně, ale tak to už by nebyla taková prča, to bych je nakonec měl sekat jenom sekerou, aby to bylo fair, a nebo ty šípy začít sbírat, to je taky možnost. Dobře, to bychom měli. Konec mého střeleckého úmu, rozsekáme ještě tebe, slečinko. Dobrý, já zůstane ležet, prosím tě, nedělej mi to složitější. Tak, a hele, něco pod křeslem, to bude pivson, ne nějaký, to nic tam není, normálně pod křeslem nebylo nic, tam normálně někdo na schvál uklízal, abych tam nic nenašel, to je úžasný, tak když přijde pan Paul Reich a to a najednou je všechno, iňoňoňo, takhle to potom je, tak otevřem si, rozhlídnem se, dobrý, jestli tady nebyl někdo ve skříni někde, ale nevypadá to, kovadlina, to se rozstaví, co máš ty, o, ježišmarja, nějaká mikina. A to je všechno, já myslím, že něco je pod postelí samozřejmě. No jistě, je tam nějaká taška, s čím to bude? Co se s ničím? To oni to tady normálně uklidili. Já nechápu, jak je to možné, to nikdy takhle uklizené nebylo. No, super, a pustil jsem sem světlo, takže já se cítím ještě dobře. Se cítím jako něčí mamina. Ježišmarja, tady je smrad. A ještě k tomu tady chybí světlo. No vydá, konečně nějaký poklad. Nevím teda, jestli bych tak označil plechovku. Plechovku, bacha na to, co to na mě tady vrčí. Ježišmarja, to byla vaše plechovka, se omlouvám. Jsem u těch mamin zrovna, jsem ještě seknul do prsa. No co? Takhle jste to chtěli, tu emancipaci, no ne? Ne, dobře, dělám si legraci. A v každém případě nevím, jestli bych za poklad označil teda plechovku těstovin. A zrovna konkrétně těstovin, ale na druhou stranu, hej, jídlo je důležité. A to si pamatujte, to je poučení tohoto videa. Dobře, mrknem se ještě tady, jestli tu někdo něco neskryl na grillu. Nezgrill, ale asi ne. Necháme Bera Grillse, Berem Grillsem a půjdeme pravděpodobně k další budově a potom určitě k tomu dalšímu Joelovi, protože já jsem ještě vůbec nekoukal, co má za sortiment a popravdě, kdyby měl třeba další solární panely, respektive solární jednotku, nebo fotočlánek řeknu, a zároveň měl solar banku, kterou ještě nemáme, tyjo, tak to bych byl mega spokojený úplně. Dobře, teďka ještě možná bych zkusil tenhle ten dům, anebo nebo se vydáme po cestě, já to tady nemám prozkoumané, jako když si všimnete, tady fakticky ne. Takže možná, kdybychom kousíček jeli, já teda doufám, že tady vůbec něco bude. Auto je tady zaparkované, tam může být Auger nebo motorovka, pokud je to takovéto prohrabávající se, o, není. Tohle je jenom na součástky. A na druhou stranu motory bychom taky potřebovali nějaké přivést domů, takže až nějaký uvidíte, rozhodně mi to nezapomeňte napsat pod video, abych se tam už nikdy nevrátil, protože takhle to se mnou je. No dobře, tohle rozštípeme. Nesmíme že nechat žádnou kost ležet ladem, jo, bez toho se nepohneme. Další kost ležet ladem taky nenechám, protože teď jsem o tom mluvil a bylo by fakt trapný to zrovna vynechat. No a už máme tři další, no tři další lepidla, to je skvělý. To minimálně máte na tolik izolepy, co vám stačí na jeden únos. Ne, že byste někoho unášeli tady ve hře, možnost je udělat si třeba i arrow splitter nebo něco takového, ale to taky není úplně nutné, můžete si vycraftit vlastně celkem co chcete. No počkat, ale co je tamhle to za dům? Není to ten, kde jsem byl původně? Není, a tady je ta jeskyně. No ty jeskyně jsou vždycky suprový. Tam se budeme určitě podívat, protože blbě se odtamtud leze, ale za to se vám odtamtud ani nechce, protože tam bývá docela dost lootu. A posledně jsem tam nazbíral asi, ježišmarja, teď jsem ani nebyl, koukytá ten most, to vypadá luxusně. Jsem chtěl říct, že posledně jsem tam nazbíral asi nějaký 2400 ironu nebo kolik, takže myslím si, že by to šlo, což jsou tady vlastně dva staky. Hele, přeskočíme to. Nespadlo to, to je dobrý vědět. No počkejte, tam dole nic není, když si tam zablikám takhle. To je strašně chytrý totiž postavit se zády k lokaci, kde jste ještě nebyli a začít blikat, že jo? Je krásný. Já si myslím, že nějaká ošklivá ryba z Mariánského útesu by na země měla radost. No vida, a když už jsme u těch ošklivých věcí, tak očividně tady ani nejsme sami. Bam. Tak, teďka ty. Ještě ty jednou. Ne, dobře, no, tak mě zradil schod. To se stává. Tak, i v jiných rodinách. No, jen si lež, v každém případě vypadáš roztrsaně, já myslím, že budeme pokračovat. Co máš ty? O, našel jsem nějakou tazasovu, stoneovou sekeru, něco za mnou? Ne, dobrý, v pohodě. Já jenom, že tady jsou nějaký bajný artefakty, co to dělá? No, block damage, mele, co, asi nic zajímavého, nebo jo? O, je to vzácná, silná, starodávná indiánská sekera. O, Apačové věřili, že ti, kdo jsou vybaveni touto zbraní, jsou nepřemožitelní v boji. No, tak já jsem jako rád, že jsem něco takového našel, ale kdybych našel třeba apačský, já nevím, AK-47, asi bych byl spokojenější. Nevadí, prozkoumáváme dál. No, dobře, tohle to už není žádná artefaktní sekera, ale dobrý, tady by to šlo všechno potěžit teoreticky, takže já se sem zase vrátím někdy na streamu nebo tak, to bych si tady vlastně mohl udělat teoreticky i značku, že jo? Aspoň tuhlectu prozatím. Tak, tady jsme to teda vybrali, tady už nic jiného není, myslím, že můžeme jít klidně dále, si něco nenechal někdo u stropu, nějaký apač. Dobře,
A tu? Ježiš, já jsem se tělek. Já jsem se tělek. Kam zdrháš, prosím tě? Když zdrhají zombíci, tak to už vůbec není dobrý. Fuj, tak tohle bylo hnusný. Ale nikdo jiný tady asi nečeká, takže dobrý. Tyjo, takovýhle úzký koridory se mi vůbec nezdá. Tak, jídlo nějaký, tady nějaký odpadky tady apačové nechali, to je pěkný. No ale docela pěkná židle vám povím. Tyjo, armádní, pravděpodobně kasárenská. Ještě, že ne kasírenská, že by mě kasírovala vždycky, když si ani sednu. To by bylo docela blbý. Ale pozor, tady se nám asi něco spawnuje. A tamhle už vidím nějaký pahýl. Už to tam vidím. Tak to zkusíme trefit. No to bych se ale trefit taky musel, že jo? To má docela dobře oholený podpaží, já jsem se tam vůbec netrefil, nebo to proklouzlo. Tožiš to, Mare, co to používáte, prosím vás, zaholící přípravky? To mám klouže, teta. Tak, dobrý. Ještě takhle sem. A ani se nezvedejte, prosím vás. Děkuju pěkně. Tak, ještě tebe, strejdo, chytej. Toto, co ty seš zaskokaná? Ty to máš rád tvrdě, dobře, tak to nasekáme, není problém, zhasnem si. Stejně nám tady posvítí strejček. Klídek, klídek, klídek. Něco dalšího? Nebo klírek, zde o to, jestli jste v hospodě u jezevce. Něco tady? Dej, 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 dej. Ah, sledgehammer. Proč ne? Svíčka, můžeme vzít klidně. Jo, ale, ježišmarja, já jsem salek. Fuj, tohle je velice hororové, tyhle ty mapy musím říct. Ale dobré, jde to, jde to. Ještě skočíme sem, tady jsme nebyli. No to víte, že se to sem začne propadat, to by jinak nebylo ono. A ještě k tomu se nám začnou rozpadat, aby mi jich bylo líto, protože když se vám rozpadají, tak je nemůžete rozsekat, musíte je nejdřív politovat. To je skvělý teda. Dobře, ještě co sem spadne, nebo už mi dáte pokoj? Ne, jenom byste tam tak random jako byli, to by mě zajímalo, kdo se tam s těma mrtvolama tahal. To nikoho ani nemohlo bavit. Jo, a tudy jde proplout někam. No tak můžem to zkusit, no. Snad se neutopíme. S tou ohnivou sekerou to tam musí být hrozně dobrý plaváníčko. Kam to vede? Aha, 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 jo, a to jsme tady. Rozumím, ale to já nechci. Takže se vrátíme zpátky, ale už víme alespoň, že je tam nějaká zkratka ven. A hele, zmatený turista si jde zaplavat s náma. To je skvělý. Takovejch je tady okolo. A, no tak. Tak já tě rozsekám pod vodou. Mně to je jedno, jsi první historický turista, kterýho jsem rozsekal ohnivou sekerou pod vodou. To jsou, panečku, zajímavý kuchařský techniky. Vyskoč nahoru, blbečku. On to nevyskočí prostě. Tak nic. Tak si dáme tady takhle pomocný blok. Hop, skok, blok, dobrý. Fú, ještě jsme se neutopili. Hele, musíme prozkoumat ten zbytek, to není jen tak. Kam se plazíš, prosím tě? Lež dál. Tak, odpočívej v pokoji. Neřeknu ti v jakým, abys na to mohl přijít sám a měl ze sebe radost. Něco tady dole? Ne, ne, ne. Tady zatím. Taky ne, šíp zdarma, tak není problém, tohle jsme už vybrali a pokračujeme dál. Tak tady by se snad ještě někdo mohl válet, ne, nebo už tady je jenom loot, to je skoro zadarmo, no tak, zombíci, teď to nemůže být tak lehký, teď já jsem odložil všechny palné zbraně, no dobře, no, tak tedy jo. Tak doufám, že to tady teďka vybouchne, aspět, aby to bylo zajímavý, 3 magdumy na jednou, no už jsem se lekl, tak dobrý, tebe můžeme prodat, to ještě bude docela slušná cena. Ježiš, to jsem sale, když se to rozpadlo. Ve výsledku se budu lekat, když mi vypadá lůd do kapsy. Tak to je asi nejlepší druh leknutí, bych řekl. A tady už nic? No, dobrá tedy. Tak já odprejsknu, omlouvám se, že jsem vás zdržoval. Možná, že to přeci jenom vezmeme i tou vodní cestou, co jsme tady objevili. Tak, a uvidíme, jestli na nás ještě hraje co hodí ze zora, protože vemte si, tady kdyby na vás padlo 5 zombíků, ty, o to by se řešilo blbě. No ale tak vypadá to, že hra není tak zákeřná. Můžete být rádi, dámy a pánové, že nejsem level designer já tady v té hře. Tak, jak se dostaneme nahoru? Bude to takhle? Je to tady takový zkosený, já nevím, jestli se na to úplně cítím. Ale jo, moje postava, to je baleťák. To je baleťák. Teď jsem si tak nějak uvědomil, tyjo, že už bude 10 hodin večer, takže bychom měli trošku pohnout. Jo, a až mimochodem padne soumrak, tak si můžeme rozdělit skill pointy, protože už máme 4 navíc a to už je docela pěkné. Tak jo, stihneme to rychle k tomu Joelovi, aby nás ještě nevyhodil. Já doufám, že jo, protože tam bych se fakt rád podíval. Prodáme mu alespoň to, co jsme tady našli a možná si i něco koupíme. Hele, počkat, tohleto auto vyberu, protože já už bych se sem stejně nepodíval. Tak, sedane, dej mi svá tajemství. Šup.
Dobrý, já jsem rád, že se tam nikdo nevyzvracel na sedačku, protože, hej, po čištění sedaček je to poslední, co vás zajímá v průběhu zombie apokalypsy. Dost pravděpodobně vám na sedačce skončily vše možné věci, co nikdo nechce vidět. Ať to je hlava souseda, která stále mluví, protože je to jeden z těch vtipných zombie filmů, a nebo hlava jeho ženy, která nemluví, protože viděla strašlivé věci. Ne, já vážně nevím, ale důležité je, že na tu sedačku určitě nikoho neposadíte, dokud tam nedáte potah. Hele, půjde to tudy? Jo, jde to tudy. Dobrý, tak to tady zaparkuješ, já jsem se tě lekl, málem jsme tě srazili. Chuděro jedna, ale žije, je v pohodě, koukejte na něj, Rudolf Jelínek. Super, tak ale rychle dovnitř, než nás Joel vyhodí. Tak, zavřít, doufám, že to má tady, jestli si to pamatuju dobře, jinak můžeme ho i vybrat, má tady kupu garáží, ve kterých něco může být. Tak, co skrýváš? To čušmarja, řepešák. Co tady děláš, prosím tě? Takhle, jsi tady upravoval celou dobu, než jsem tě našel, těch 37 dní, ne? Hele, tohle to ti prodám, dej mi náboje, to ti taky prodám. Co tohle? To nemá cenu, jo, jo, čudám, že to nemá cenu. To by tě, co ti apačové řekli. Tak, tohle to potom skrepnem. Ty to nechceš, tuhle tu úžasnou židličku, jo? Tak dobře, tak nic nedostaneš. Tohle ti klidně prodám, to není potřeba. Ironové dveře taky ne. Pickaxe nemá problém ti to dát. A co prodáváš, kamaráde? Máš tady kupu nábojů, jak tak na to koukám? To se určitě hodí. Máš tady slugshoty, no ty se taky hodí, ty jsou dobrý na tu brokovnici. A nic dalšího? No, no. Jako mohli bychom si něco dát do toho Better Bartera, když o tom tak přemýšlím, tak schválně, jo. Takže, Better Barter, koupíme to. Dobrý, a ještě něco? No asi ne. Ne, asi nic dalšího. Tady jsou nějaký odměny za questy, my bychom si teoreticky od toho mohli vzít quest, viď? No, tak jo, tak si něco vezmeme. Jasně, co skrytého, to je určitě potřeba na svatbu, ne, něco starého, něco nového, něco půjčeného a něco skrytého, tak, vím, co by to mohlo být na svatbě v Tajsku, teoreticky skrytého, ale to asi je pro někoho dost nemilé překvapení. Zlovil z Game of Thrones, tak tato epizoda už má úplně všechno, sekej pro boha, sekej, tak a vrať mi šípy, díky pěkně. Tak, já bych nejradši si vzal ty peňauze, nevadilo by to? Prosím pěkně, můžu si vzít svoje peníze, děkuju. Ježíš Maria, pryč, humusáci. Pěkný. Tak, to jsem potkat ani nechtěl, ale tak stalo se. Myslíte, že ho stihnu vybrat za tu hodinku? To je adrenalin, panečku, čorovací epizoda. Dobrý, ukaž, co máš ještě jednou. Hele, do Secret Stationu přibylo fakt dost věcí. Solární banka, no tak já jsem věděl, že ji přeci jenom najdeme. Super, takže bem mi solární panely. Tak, myslím, že teďka jsem koupil aktuálně všechny náboje, možná vezmu ještě lepidlo a to bude asi všechno. Hele, tak jsem tady ještě něco nechal, přeci jenom tak, ty slugshoty taky, jako já vím, že my si to můžeme klidně vycraftit, jo, ono o nic nejde, ale na druhou stranu, hej, proč to prostě nevzít, máme na to, ne, taky to jedno, teď na co šetříme, solární banku máme, teďka už budeme hledat jenom ty jednotlivý součástky k tomu, respektive on tady ty sely i má, ale jako 26 tisíc, toto můžu najít v pohodě. Tak jo, tohle bychom teda měli, já to ještě rychle prohrábnu tady, než nás to teleportne ven, tak možná vyhodíme něco, co nepotřebujeme, tak a jen tak v rychlosti, co skrýváš, ale fakt, jako to by mě zajímalo, co tady můžeš mít tak jako v garáži, když už lidi dávno nemají co parkovat do garáže, viděl jsi ty auta venku, já si myslím, že ty už bych ani nepřeparkovával pro jistotu, to by ztratili svoji hodnotu, teď to je kulturní památka v podstatě, tak... Se mi líbí, jak ty garáže jsou, jakože do nich nemůžete ani zasvítit tou baterkou, co máte na hlavě. To máte zamčené, jak v Mistrech za staváren, a dokud si to nekoupíte, jak se tam nemůžete podívat. Ty ostatně nevyhodí teďka o půle. Já už si to popravdě nepamatuju, v kolik vyhazuje. Doufám, že ne teď. Co to tady je? Ježmarja, najednou se to rozsvítilo. Jaká tma to tam hlídá. Zničená pec, nic v ní není. Neteleportuj mě, nech mě tady ještě. Dobrý, já jsem myslel, ten ammunition box bych rád našel. Da, dobrý. Kolik nám vůbec bylo těch peněz, když už jsme u toho? Ježišmarja. 3800 a hlavně už nás vyhazuje, takže rychle pryč. Jo, to musíme ještě vybrat. A samozřejmě zase nic. Tak, ještě tady nečekají žádný zombíci, tyjo. To by tam ale mohli klidně přidat, popravdě, že má zavřenýho zombíka někde takhle vevnitř. Čo by to vydávalo smysl? Ještě to jde vybrat tady. Víte co, že prostě jsi tam nechal třeba ženu zamčenou, nebo něco takového. Nikdo na to nemá to srdce zavřít a někdo zase nemá to srdce jí otevřít. No a někdo zase třeba je řezník a jeho žena už nemá srdce. Ne, já nevím. Hej, to je jedno, nebudeme se bavit o řezničině. To by bylo. Něco tady. Barvu nepotřebujeme opravdu. Tady. Scrap.
Tak něco, ne, necháme to jídlo, nepotřebujeme, ale pozor, tady může být nějaký, já jsem chtěl říct, nějaká užitečná věc, ale to jsem se teda šeredně spletl. Ne, ale dobře, jako může tam být recept nebo něco, tady nic, tady nějaký recept zase, ne, dobře, a ještě na střechu, jinak tohle se dá všechno samozřejmě rozebrat, když nejste zrovna u Joela na návštěvě, to není dobrý nápad mu tam začít rozebírat televizi najednou, zkuste s tou nějakého kamaráda. Tak jo, odjíždíme, zbylo nám ještě trošku času, takže zkusíme dojet tam, kde je ten quest, no a já nevím, a pravděpodobně tam budu sedět až do rána, anebo to zkusíme splnit nějak v noci, ale teda, popravdě to, že jsme bez palných zbraní, jedna věc, ale plnit quest po 10. hodině večer, kdy ty zombíci běhají a objevují se spíš ti silnější, to by bylo docela drsný, to si popravdě asi ani já nelajsnu. No dobře, dojedu tam a přečkám noc. Upřímně jsem nečekal, že uvidím zase stejný typ domu, to je snad neuvěřitelné, koukněte se, co jsme objevili, my tady máme další tu prasečí farmu, nebo je to samé? To jako nevypadá to, hej, tady bychom našli další superkorn, ale ten fakticky nepotřebujeme, ale Secret Stash je, jo, on je stejně spíš asi v tom domě vedle, no jako blbý je, že teprve teďka bude 5 hodin ráno, takže zombíci ještě pořád běhají. V každém případě přijímám teda ten Secret Stash a dámy a pánové, teď nesmíme umřít ideálně. Já sebou ale, no já nemám zrovna dost místa v inventáři, takže počkat, ještě na chviličku au, na chviličku zpátky, ideálně si nezabít teda už o ten plot, to by bylo docela trapný. To bych vám to asi musel střihnout, ne hej, já tam nechávám i ty faily. Dobře, odložíme si nějaký ty náboje, ještě jsem tam koupil engine, jak vidíte, vejde sem ještě něco tam, no já si myslím, že něco málo, jo, tu solární banku jsme tam asi mohli nechat. Huntsmana, to si klidně přečtu, to je mi jedno, solární banku tady necháme, ať o to nepřijdeme určitě. Lepidlo, tak to bych jako taky úplně nechtěl nechat tady někde, i když ideálně neumřít, že jo? Tak, a tohle by asi mohlo prozatím stačit. Chceme ještě vodu? Dart trepa. Hej, vodu jsem si asi chtěl vzít, ale ne, tam něco najdu. Jo, dobrý, takhle by to šlo. Akorát se dost děsím toho, že mám 3 šípy a nevím vůbec, kde ten Secret Stash je, to by mohl být docela problém. Takže zkusíme. Takhle, ten dům jsme prozkoumávali xkrát, víme, že v tom je hodně prasátek, takže hodně kostí, takže hodně lepidla, což je super, ale jinak tam v podstatě nic není. Takže pokusím se najít ten Secret Stash a co nejrychleji co tu vypadnout, jo, 3, 2, 1, teď. Tak, víme, že Secret Stash je o patro dolů, no super, spider zombie, to mám radost z tebe. Tak, tak zůstaň prosím tě ležet, díky. Takže zavřem dveře a zkusíme se prokopat rovnou dolů, když umřu, tak se nedá nic dělat. Ale zatím to vypadá, že jsem se trefil zrovna dobře, jo, tamhle jsou zase nějaký kostišky, super, mrknem sem, čuňas, to je v pohodě, tak a víme, že ten Secret Stash je někudy tudy, asi, takže by to chtělo tady nejlíp položit nějaký ty, hej, bloky, dobrý, takhle třeba, jau, no tak, skoč tam, dobře, tak ne, tak ho rozsekáme nejdřív. Zůstaň tak, hezky. Jo, mě to nepustí normálně. No už dobrý, pohoda. Vyskočíme znova. Ježíš Maria, co to za mnou zase leze? Ženský proboha, dejte mi chvilku pokoj. Člověk je zadaný a hned po něm letějí všichni. A když není zadaný, no tak po něm taky letějí všichni. Ne, dobře, tak to není asi případ všech, ale může se to stát. Tak a někde tady by to teda mohlo být. Já si vezmu normální obvaz teďka. A chvilku se zaposloucháme, jestli po nás někdo jde, ono totiž zní jako, že no, si tady houpe nohou jenom jeden a ten už zmizel. Ne, vážně, kde může být ten Secret Stash? On by měl být teoreticky na nějaké polici, že jo, do tebe sekat nebudem, protože vím, že mě můžeš zabít. Tady je to zamčený, takže počítám, že tam by to asi nebylo. Tak mrkneme sem, zase čuník, nebudeme moc blbnout, protože ty čuníci, a už to máme, super, vás můžou taky rozcupovat klidně. Tak a můžeme vypadnout co nejrychleji ven. Tyjo, my jsme dobří. Vemte si, že jsem si na to stanovil jenom chvilku času a už jsme venku. Tyjo, jsme fakt dobří. Hej, to je fakt fajn. To možná skočím ještě od toho vedlejšího domu, sice nepotřebujeme superkorn, ale tak jen tak se podívat. A nebo zpátky k Joelovi a podívat se, co nám nabízí za to. No, myslím, že stihneme ještě v pohodě obojí. Nebo takhle nakoukneme a uvidíme, co na nás vyskočí, jo. No, vypadá to, že tady je hromada léků, jo. Tak to by se mohlo hodit na druhou stranu. Hele, ale tamhle je zombie policajt a to se mi už tolik nelíbí. Protože jak víte, tak bez těch palných zbraní to bývá teda fuška. No, bezva. Nevybuchuj, nevybuchuj. Klidně blí, to mi nevadí, ale nevybuchuj. Dobře, tak to asi bude těžko. Dobrý, zůstaň.
Dobrý. Hlavně mě nezabijej výbuchem. Dobrý. To je creeper a víte, že vám potom můžou i zmizet věci. Co si děláte srandu, já jsem ho zabil sekerou. Tak to dostaneš ještě jednu přes zadek. Dobrý. To by bylo. Skočíme ještě dovnitř. Tamhle někdo číhá na nás. Někdo tam číhá záclony. Tak, tady, ježiši, pryč. Říkám pryč. Tak, dobrý. Skončil si jako Stanisova flotila v Králově přístavišti. Hele, to už je tak starý, že už se to smí spoilovat, jo? Už jste měli dost času se na to podívat, na ten úžasný seriál. Ježišmarja, pryč. Dobrý, dobrý. Rozsekat. Ještě lehni. Tak, to je kritike. Tak, vyléčíme. Ježiši. Klid, jo, klid. Jeden po druhým. Nemám sekeru pro všechny. Respektive ano, ale stoupněte si do řady, ať je to organizovanější chaos. Dobrý, tak, co pro mě skrýváte, když už jsem to tady vymlátil? A řekněte, že nic a rozsekám vás taky. Nějaký antibiotika, tady už jsem to všechno vybral, z druhé strany samozřejmě nic jiného. To se tam už nechtělo autorům dávat, no a tady taky nic. Jo, a tady se vlastně dá jít teoreticky do sklepa toho druhého domu, když se na to kouknete. To je taky zajímavý docela. Tak ono to je tak nějak všechno propojený, jo, a tady už je zase ten superkorn. Schválně, je to taky superkorn? Je to superkorn. No tak jo, tak já si to rovnou dám, teda uvidíme, jak to healuje. Už pryč, teta, pryč. Jo, chlapi, znáte to, ne? Máte nějakou super zmutovanou kukuřici a chce jí každá, to je hrůza, hrůza. Ne, dobře, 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 nechám to, vrátíme se k Joelovi, vrátíme tam ještě ten quest a mrkneme se, co nám za to dá. No a myslím, že potom bychom se mohli vydat směrem na západ, tam s náma přijde zákon samozřejmě a taky limonádový joe a čeká nás tam hlavně kupa dobrodružství, ježmara, to se mi zamotala hlava nějak ve větvích. No dobře, já si myslím, že radši nebudu číst v mapě a prostě pojedu. Všimli jste si, že nám to asi dalo nějaký životy navíc? Nebo aspoň já mám ten pocit, jako takhle, já jsem si stejně ty skill pointy chtěl dát do většího množství životů a taky bodů staminy, už jen kvůli tomu, že za Fortitude je vlastně tady celá skupina achievementů, doufám, že dostaneme nějaký novej, ale mně přijde, že už to Supercon trošičku zvýšilo max health, ne, já nevím, fakt nevím, musíme se pak podívat, co to všechno dělá, wow, to byl skok. Hezký, jinak zbývá nám už jenom 300 metrů, takže já si dovolím teda na chvilku odklonit pozornost od řízení a mrknout na ty skill pointy. Do čeho to určitě dáme, tak je teda jednak strength, tak to by bylo, teď si dáme určitě něco do fortitude, jo jo, to víte, že to zvýšilo, asi, zdá se mi, jo, ale to už by stálo 3 další, tak nic, tak to až příště. A myslím si, že potom bychom to mohli dát ještě do ninji, ať si nelámeme tolik nohy, když skáčeme z vejšky. Protože co si budeme povídat, já vám s oblibou, prostě, no, co si budeme povídat, ono to, já to prostě neumím bez toho, abych si zlomil nohy, jo, když jdu do nějaký vysoký budovy, asi tak. To je ten důvod teda, proč pravděpodobně ve skutečnosti radši natáčím let's play, u toho se mi toho tolik nestane. No ale dobrá, tak jo, zastavíme, ježmarja, jak jste se dostali dovnitř? Nic jsem nenechal otevřeno. No dobře, no, tak já doufám, že Joel ještě žije teda. Protože tohle to už je třetí Joel, co ho potkáváme. A já bych opravdu nerad, aby byli zase jenom dva. Co by spolu dělali, prosím vás? No těžko by hráli na třetího minimálně, co si budem. Tak, dobrý, lež. Dobrý, jen tak něco dokážeš jako zombie. Hej Joel, jsi tam, jsi v pohodě? Já doufám, že tě nepřepadli. Ukáž? Ne, ty si je tady jenom chováš, jak jsem mluvil o té ženě, tak ty si tady chováš takhle chlápky. Hej, nic proti tomu. Tak jo, co mi přinášíš do života? To vezmu asi jenom ty náboje, bych to viděl. No ale vidíte alespoň, že máme teda skoro další level. Jo, a tady si můžeme vybrat ještě něco dalšího. Takže já si vezmu ještě náboje do Magnumu. No a ty, když na to mrknete, tak máme dalších 50 nábojů k dobru. Puh, ty, jsme dobrý. Je tady ještě něco, co si můžu koupit? Asi ne, co? No, tak to. Tak to tady asi necháme. Jakože nějaký ty věci jsou fakticky pěkný, ale já si to umím taky vycraftit, že jo, už na tomhletom levelu, takže ono je to docela jedno, painclery, snowberry extract, asi nic, ani nábytek není zajímavý. No a turety víme, že to obstará jedna, když tak tam můžeme připojit druhou, ale nepotřebujeme tolik utrácet, že jo, a konkrétně z brokovnice si budu střílet sám, to je vysloveně požitek, ježmarja, pust mě ven! No tak to je skvělý, takže zůstaneme dneska asi u Joela, dámy a pánové, já si myslím, že takhle by to asi stačilo, děkuju vám za sledování tohoto videa, mě to velice bavilo, nevím jak vás, pokud i vás, určitě zanechte palec nahoru, můžete to sdílet, nezapomeňte si zapnout zvoneček, mějte se zatím pěkně, uvidíme se zase někdy příště, doufám, jde o to fakticky, jak tu sérii budete celkově podporovat, protože za mě je to superová hra úplně, ale hej, kdyby to nikoho nezajímalo, tak prostě bude vycházet třeba víc golfu a
a já nevím, a začneme něco nového. Je to na vás, určitě dejte palec nahoru, to je to nejmenší a fakt to pomáhá nejvíc. Mějte se zatím, díky moc, dobrou noc, mrkněte na web.citron.cz, je tam spousta důležitých věcí a zatím, čau čau!